aj tak, to je ono, dej si balón, tak. Na každopádě tím, tohle byl výborný, tak si určitě. Potřeba je vyhrát, no. Daj, hraj čistě, dobře, Fílo. Daj, hraj Sebo. Dobře, máme zelený, Jony, už to dej. Sebo, pojď dopředu. Kubo, seš rád, už to zkus. Ježišmaj, jestli, že ty chceš balón. Výborně.